Strana 59, slovní úloha 2c. Přečteme si slovní úlohu 2c. Tak jdeme na to. Na počátku měsíce měl tatínek na svém účtu v bance 125 623 korun. Během měsíce si na účet vložil dalších 12 600 korun a vybral z účtu 9 500 korun. Banka si zaúčtovala poplatky ve výši 150 korun. Kolik korun měl tatínek na účtu na konci měsíce? Tak a teď mě napadá, my máme za sebou už Ačko a Bčko, takže teďka byste si mohli na chvíli přerušit video a zkusit to vypočítat sami. Až to vypočítáte, tak si ho zase puste a já to zkusím s váma ještě jednou vypočítat. Takže přerušte video a počítejte. Máme vypočítáno? Tak jdeme na to. C. -čko, takže jste si to ještě jednou přečetli a postupně jste tvořili příklad. Na počátku měsíce měl tatínek na svém účtu v bance a teďka to máme 125 623 korun. Během měsíce si na účet vložil dalších 12 600 korun. Vložit, Znamená přidat plus 12 600 korun a vybral, čili minus účtu 9 500 korun. Banka si zúčtovala poplatky ve výši 150 korun, takže to jsou další peníze, které z toho účtu zmizly. Takže minus 150 korun. Tak, někdo jste to možná počítal v hlavě, klobouk dolů, ale my to vezmeme postupně a vezmeme to písemně. Takže 125 tisíc 623 plus 12 000, pozor, ať to mám pěkně pod sebou, 600, to je taková bezpečnější cesta. Pravítko, potrhneme. No a já si myslím, že už mě říkáte výsledek. 3, 2, 12, už při počtu 8, 3, 1. Takže už jsem tady. Takže to je kolik? 138 220. 3 a teďka to, co tatínek vybral, 9500, tak zase pod sebe, tak a 3 a 2 a do dvou nejde do 12, 7, vracím 10 do 18, 8, vracím 1 a do 3, 2, takže 128 tisíc, to už jsem tady, a ještě minus 150 korun. Takže když už to píšu všechno pod sebe, tak už to dodělám až to pro ty, kdo si nevěříte na pamětné sčítání a odčítání, tak umíte písemné, že jo? No, tak to jde sice pomalejc, ale přece. Tak, 3 a do 12. 7, vracím jedničku. To máme 2 do 7, 5, 8, 2, 1. Takže tatínek má na účtu 128 573 koruny. Tak to bylo C. Doufám, že jste došli. Ano, 573 koruny, že jste došli ke stejnému výsledku, když jste sami počítali. Tak, co zbývá? Pogratulovat všem, kdo počítali dobře a správně všechno sestavili. No a ti, kdo tam mají ještě nějaké rezervy, no, zkuste se třeba zeptat doma, kolik máme na účtu, za co utratíme, nebo za co uspoříme. No a třeba se vám doma objeví nějaká podobná slovní úloha.